První hláskou, respektive hláskami, které vám chci představit, jsou tři souhlásky P, T, K. Možná si říkáte, proč se zabývat právě jimi, vždyť je máme i v češtině. Nicméně rozdíl mezi českým P, T, K a anglickým P, T, K je zcela zásadní. Jde totiž o to, že v angličtině u těchto tří souhlásek takzvaná aspirace neboli přídech. Co to znamená? Český název vám napoví přídech. Znamená to, že u anglické varianty musíme vydechnout. Není to tedy pouze ptk, ale představte si, jako byste tam za to ptk přidali h. Vydechnete. Ptk. Pojďme se podívat na nějaké příklady. Vemte si české slovo Petr. A teď si ho zkuste říct si v angličtině. Tam byste měli říct Peter. Slyšíte ten rozdíl, pokud jde o hlásku P versus P? V angličtině vydechnete, bude tam přídech. Pizza. Pokud se podíváme na T, to je tak trošku speciální, protože tam není pouze rozdíl v přítomnosti a absenci aspirace, ale anglické T je položeno trochu jinde než naše české T. Naše české T tvoříte hned za zuby, můžete se špičkou jazyka i dotýkat zuby, když řeknu tady, tam, tudy, zkuste si to se mnou. Nicméně to anglické T je více vzadu v pozici, kde říkáme i S. Pro jednoduchost si můžete představit, jako kdybyste říkali C, s. C, C. A zkusme si kontrastivní příklady. V češtině řeknu typ, ale v angličtině to bude tip češtině řekneme tým, ale v angličtině to bude aspirované tým. Cítíte ten rozdíl? T t, t, t. T, A jak si vyzkoušet, jestli správně aspirujete anglické p, t, k? A jsou různé triky. Já vám ukážu tři a začneme tím nejjednodušším, kdy nepotřebujete nic jiného než svoji dlaň. Protože když aspirujeme, tak hodně vydechujeme. Tudíž, když si třeba řekneme anglické slovo important, měli byste cítit, když si dáte dlaň blízko k vašim ústům, že vychází teplý dech. Important. A další možnost je, že si vezmete list papíru. Já ho tady mám již připravený. A opět, pokud budete aspirovat, bude tam správný přídech, tak list papíru se zachvěje mnohem více, když, než když aspirovat nebudete. Zkusme si uh, například anglické slovo cat, kočka, a české kočka. Když říkám kočka, kočka, papír se nechvěje. A teď zkusím anglické cat, cat. A vidíte, že díky přídechu se papír... Významně pohnul, že se zachvěl. A tou třetí aktivitou, to je moje oblíbená aktivita, a sice sfouknutí svíčky. Já už zde mám jednu krásnou svíčku připravenou. A svíčku sfoukneme tím, že musíme vydechnout, abychom sfoukli plamínek. My si to ale vyzkoušíme s anglickým slovem, kde je p, t nebo k. Vidíte, už se mi tady plamínek zatřásl. A pokud silně aspirujete, což pro nácvik je vždy dobré, to trochu přehánět, tak by se vám mělo podařit svíčku sfouknout. A můžeme si vzít přímo anglické slovo svíčka, což je candle. Nezapomeňte tedy na silnou aspiraci, nebo si to můžete vyzkoušet později. A já pevně věřím, že se mi to podaří. Candle. A vidíte, svíčka je sfouknutá.